Můžeme. Díky, že jste si půjčili elektrickou jednokolku u Hopsej.cz a teď vám řeknu, jak ji zkrotit. Když ji mám teď vyplou, vidíte, že může spadnout úplně kamkoliv. Jakmile ji zapnu, chová se vlastně jako kolo. To znamená, dopředu, dozadu ji nepřevrátím, do strany musím řešit balanc. Na kole řeším balanc řiditkama, tady musím přenášet váhu. Každopádně, když se chci naučit na jednokolce, tak začnu tím, že sem dám nohu. Ale pozor, 100% váhy je na levý noze, jo? Tahle noha je tady jenom symbolicky. Dám váhu malinko na špičky, jedeme dopředu. Malinko na patu, jedeme dozadu. Takže noha je tam opravdu jenom trošičku. 100% váhy tady a teď to musí být v bžiku 50-50. Stojím rovně jak prkno. Kdybych si tam šlapal pomalinku, jednokolka spadne. Opravdu to musí být výskok, držím se při tom lektora, nebo se držím nějakýho plotu. Tak, stojím rovně jak prkno, chci jít dopředu. Tak to prkno musím naklonit dopředu. Znamená to naklonit nejenom ramena, ale i pánev. Bych opravdu se zapřel do špiček. Kdybych dělal jenom tohle, tak to k čemu nebude. Stejně tak nemá smysl to zkoušet ovládat čistě špičkama, je to těžší, jo? Takže opravdu tam padejte celým tělem. Chci zastavit, dám váhu zase dozadu, nejenom ramena, ale včetně pánve. Chci couvat, vydržím tam. Tak, stejně jako na kole, čím rychleji se jdu, tím je to jednodušší. Takže když bych jel strašně opatrně a pomalinku, bude to těžký, na kole bych to taky nezvládnul bez držení. Je důležitý si uvědomit, že čím rychleji pojedu, tím je to jednodušší. Budu se začátku držet lektora, který by vedle mě měl ideálně utíkat. Jo, musím jít rychlost. Když už zvládnu jízdu dopředu, dozadu, tak se začneme připravovat na to, že se lektora pomalu pustím, ale ještě než to udělám, tak se naučíme jezdit takový slalomek, jo? Cílem je naučit se vlastně vyrovnávat, takže doprava, doleva. Teorie je taková, že mírně pokrčím kolena a vytáčím je doprava, doleva. A pozor, váhu musím dávat na pravou špičku, na levou špičku. Nestačí přenášet váhu do strany, protože pak sice zatočím, ale ztratím rychlost. Já musím pořád zároveň malinko padat dopředu, abych nestratil rychlost. Takže i když zatáčím, jedu dopředu. Takže když už s lektorem umím takovýhle slalomek, tak lektor mě pořád drží jednu ruku, ale už mě chytne za zády, jako když učím malý dítě na kole. Takže drží mě za zády, já mám pocit, že mě drží, ve skutečnosti už mě nedrží. A zase utíká vedle mě, já zkouším slalomek, když už je to v pohodě, lektor cítí, že mě může pustit, tak mě na metr, na dva pustí a pak už je to na mě, jo. Sestupování a obecně padání dolů. Když seskakuju, tak bych měl zase tam tu jednu nohu nechat, aby ta jednokolka se zbytečně neomlátila. To je dobrý se naučit na začátku. Druhá varianta je, že když cítím, že chci seskočit, tak si to chytnu. A nebo když máte takovou hlejku strávy nebo něco, tak prostě když vím, že padám, nechám tu jednokolku spadnout radši do té trávy. Pozor, když takhle spadne, může být vypla. To jsou nejhorší pády, když naskočíte na vyplou jednokolku, jo? Takže opravdu myslete na to, že si to před každým nastoupením musíte zkontrolovat, jestli funguje. Tahle je vyplá, takže ji znovu vypneme a zapneme. Funguje, můžu naskočit. Pak tady máme ještě jednu vychytávku, kterou vám přibalím. Takovýhle pás, který tady můžete dát kolem madla. Dává se k některým jednokolkám. Smysl toho není, že se držíte jako řidítek po celou dobu jízdy. Smysl je opravdu jenom v tom, že když se to učím a spadnu, tak tu jednokolku udržím a ona se zbytečně neomlátí vozem. Jo, to je jediný smysl, který ten pás má. Takže, zopakuju. Rychlost, naučit se slalom, pak už toho člověka můžu pomalinku pustit, běhám vedle něj a pak už řádí, jak se mu to líbí. Takže užijte si to, ať má akce úspěch a budu se těšit někdy příště. Hezký den!